Naše děti se od nás přirozeně učí. Buďme jim dobrým příkladem a oni budou dělat ty správné věci přirozeně. I proto máme rádi vodu s nejlehčími minerály z Novohradských hor. Dobrá pro nás i naši rodinu, již po generace. Dobrá voda. V dobrých rukách přírody. Objevte novinku s vitamíny B a sníženým obsahem cukru. Dobrá voda s příchutí citrónu a máty.